Cenu anděl v kategorii solový interpret, což už tedy není zpěvák, ale solový interpret, získává David Stipka za album Neboj. Děkuju moc. Já bych chtěl asi říct, že děkuju moc tam té kapele snů, že s nima můžu hrát, tomu týmu, že s nima můžu pracovat a hlavně děkuju moc, že, nebo jsem jako moc rád, že můžu. Děkuju.